Takže fajn lidi, vítejte do toho dalšího videa a dneska je to první díl ze hry Mobile Legend. Takže já vás můžu tady přivítat u této úžasné hry, bo pro mě je úžasná, protože mě strašně baví. Takže o čem tato hra je? Tohle je hra, která vlastně, dá se říct, je takový fejkový lolko. Má tam taky postavy, ne jak v lolku, ale něco podobného to prostě. Já vám to ukážu až ve hře. Tak dáme si klasický mod. Tak, musíme najít hru. Výborně. Tady se můžeme podívat, koho tady máme. Máme tady pěkný slide polku, tady máme nějakou, hodně Filipínci to tady hrajou. Tady máme ty postavy, jo, jak jsem vám už říkal. A já si tam dám postavu tuto, protože za mě asi nejlepší, jo, mám strašně rád tady tohoto Balmonda. Ještě jsem neskoušel všechny teda, musím říct. Ale pro mě je nejlepší tento. Pro mě je nejlepší tento. Já ho mám strašně rád, to celkem OP. Tak vyberu si Battle Spell. Asi si vezmu. Toto si rychle vezmu a schéma, dobrý, máme vybušný. Jo, takže tak. Tady máte různé skiny a tak, který já ještě nemám odemčený. Ještě nemám na to peníze. Tady dole můžeme vidět, co oni mají za postavy. No, ten alfa mi bude dělat problémy. A Kyklop asi. Kyklopa bych chtěl zkusit ještě. Dáme si asi tak dvě nebo tři hry, ještě uvidíme, protože ono to trvá sekund dlouho, když jsou silní týmy. Jinak by mě asi nic moc dělat problémy nemělo. Tak, jedem na to. Tady se hodíme. Tady máme takto spely teďka, co jsem chtěl, tak to jsou vlastně tady tři spely, který já můžu používat. Dole máme další spely, regeneraci, popravit a návrat. Popravit je takový jeden spel, který vlastně namíříte na toho a ono mu to ještě víc ubere. Tak, dobrý. Zalez. Já jsem teďka trošku zaspal. Já jsem teďka trošku víc zaspal, abych se přiznal. Ještě není první krev prolita. Ale za chvilku bude. No! Nice, mám ho! Netku jeden, pojď sem. Nice, tak máme double kill, aspoň že tak. Tak, jdeme na to. Musíme si otevřít tady tento horní spell. Já mám to tam v postprodukci upravit, abyste to viděli. Tady tento horní spell musíme, protože ten je fakt úplně OP. Úplně fakt úplně luxusní. Tak, my se asi teďka schovali. Už jdou. Tak, já tady trošičku zválcuju. Tak, nice. Je. Tak, double. Tak, jdeme na to. Tak, pojď. A, jako už máme náš OP. Nevadí, nevadí, to vůbec nevadí. Tak, jdeme. Trošku špatně se mi to hraje, protože hraju na stole, nehraju v posteli. Je to strašně dobrá hra na večery. Je to fakt taková odreagovačka. Fakt je to úplně mega hra, mě to strašně baví. Je to lepší než lolko, pro mě, jo? To lepší než lolko. Tak, dobrý, už máme ten náš spell. Úžasný, pojď sem. Pojď sem! Bum bum bum, čau. No, už jde nějaký hráč. Jde hráč. Tak pojď. Buch. Par. Tak, já se trošku regenu. Jdu jim tady pomoc na mida. Na midíka. A doprčit, škoda. Tak to byla velká škoda. Tak, OPčko tady dáme.
Rec. Tady zničíme tady tyto blbosti, protože to mě tady strašně. Tak přidáme si další update na toto. Já ho trošičku překvapím. Jo, to je taky strašně dobrá postava tady toto je. Regen, šup. A dáme si toto, jo, na mě naběhnu. Tak pojďte. Buch, no. No, tak teďka jsem nevěděl, teďka jsem totálně byl úplně ztracený. Nevadí. Jdu po něm. Je tam pořád. Tam se schovává jenom. Tam teďka tady někde vyleze, hajzli. No jasně, že tam je. Prostě to tak zdelšuju. Výborně. Tak už to zničili. Nice. Victory. Je to super. No, takže zase jsme vyhráli, to jako máme 27-12 jsme vyhráli, 8 smrtí, 16 killů, žádná asistence, nevadí, peněz jsme dostali plno. Jo, MVP jsem, dvakrát jsem ho dostal, nice. Antonio, jsem dal odměnu vysokou, kolik máme rate? 8-6, jsme první, nice. Jsme první, máme nejvíc killů, kámo, nikdo nedal takový kill jak já. Což úplně super. Tak, co tady máme? S Bainem budu mít problém trochu. No a co možná s tou Hildou, jinak by tam zas tak. Máme lepší tým, musím říct. Myslím, že tam máme lepší postavy. Tak, dobrý, jdem. Tady se to celkem, jestli někdo na to kouká a dívá a hraje skrz, jako lolku, jestli hraje, tak v této hře jde hodně o ty postavy. Není ani zase, tak třeba nejde ani tak moc o to kam jdete, nebo to, jí do prdela, tady dostanu na prdel ty vole, nebo jaký máte tým, o to jde taky hodně samozřejmě, ale já tady dostanu na prdel ty vole. No jo, ty vole, už to je tady jedna jenom, tak to pojď. Tak pojď. Pojď sem. Ty takovej jeden malej hit, ty jo, come on. Ty vole, ježiši. Takovej malej hit jí chyběl, jednou jí hitnout. Jednou jedinkrát. Tak to je škoda. 1-0 prohráváme. Do prčic. Ježiši. Šefe. Jsme se nevymluvili. Já dám strašně velký kryty, takže. Nebo ani ne tak kryty. Jeden hit mu chybí. Zase. Ne, pomalá ta postava. Nevidím, tyjo, nevadí, a hej, kámo, to je dobrá postava. Zablokujeme mu cestičku. Tak pojď. Co když jsem chtěl zase vyžral, ale já jsem sice nechtěl. Ty vole, proč jsem kafoj schodí, ty. Zase na mý pozici, tam je zase někdo, tyjo, nechte mě být. Jsem vám nic neudělal, tak mě nechte. Tak, zablokujeme mu cestičku. Buch. Tady my se známe, co? Monster kill. Tak pojďte, dopadá do dlubu. No tak. Lidi, viděli jste to? Viděli jste to? To není možný. Jak tak mohl vydržet? Ty vole, mě to chybilo. To asi ničeho nezničilo, to nešel tam dobrý. No jo, dobrý, zničili to. Tak, to je super. Který, jasný, pohodka. No,
Jo, dobrý, dobrý. A jsem zase nejlepší. Nice. Ten jo. Ten je zase nejvícky. OK. Tak jo, takže já bych se pro tuhle chvíli s váma rozloučil a uvidíme se, jestli na to budou dobrý ohlasy, tak se uvidíme určitě u dalšího videa. Takže zdarec!